Zuzo, dej mi ruku. Mně. Nedám. Arte, koukej. Wow, kde jsi to našel? Někdo líknul její fotky. Ukáž, jsou tam nějaké další? Jo, dívej. O, kruci. Proč pokaždý, když přinesu něco dobrýho do školy, tak všichni jsou jakože Zuzo, dej mi. Já nikomu nedám, moje mamka mi to koupila. Víš co, Zuzo, vždycky, když přijdeš ke mně domů, tak ti dám něco dobrýho. Dej mi aspoň jedno. Zuzo, ty se nepodělíš? Co pak nevyžije lakoma? Jo, vždycky bere, ale nikdy nedává. Dobře, tak se podělím. Nejsem lakomá. Tak Jučo, tohle je pro tebe. Dýmo, tohle je pro tebe. Keve. A Arte. A už mě neproste. Víš co, Zuzo? Sněz si to sama. Vem si to. Ojojoj, nechcete? No dobře, tak já to sežeru. Aspoň víc pro mě. Maruško, ta polovina banánu je pro mě. O, já zapomněla. Tady, vyhoď slupku. Vyhoď si ji sama. To je tak těžký pro tebe to udělat. Maruško, poslední dobu si moc dovoluješ. Přestaň s tím. Holky, nekřičte, chcete něco vidět? Co? Patriku, vyhoď tu slupku. Kruci, něco jsme viděli, pojďte sem. Co tam je? Dívejte. No sakra, je to to, co si myslím? To je ale hanba. Co myslíte, máme to ukázat Dymovi? No radši ne, nebo hned omdlí. Lidi, o čem se šuška 10G? Je to něco o tobě, Dýmo? Hej, slyšel jsem dobře, vy o mně mluvíte? Ne, Dýmo, není to o tobě. Je to o tvý ex. Kruci, já vám říkal, ať to neříkáte. Jo, proč jste to řekli? Hele, 10G, moje ex ještě není moje ex, ona se jenom nerozhodla. Tak mi ukažte, co tam máte. Mě to taky zajímá. Mě taky. I mě, ukažte mi to taky. Dýmo, tohle nesmíš vidět. Lejlo, cože? Ať Dýmo vidí, co dělá Diana. Zbláznili jste se, můžeme se kvůli něho dostat do potíží. No, my jsme zaplatili hackerovi, aby naboural Dianě telefon. Vy jste jí nabourali telefon? Vy jste jí ho projížděli? Nejen projížděli, ale něco jsme jí našli. Ale neukážem. Radši nebudem ukazovat. Jo, Dýmo má slabou psychiku. Páni lidi, tohle je hustý. Ani nejsou kamarádi s Dianou, ale hackli jí mobil. Hustý, tak co má Diana v telefonu? Co jinýho, fotky, kde se blíbá se svým basketákem. 10G už mě štvete, ukažte mi, co máte v tom telefonu. Ne, neukážem. Patriku, pošli mu jednu fotku, ať to vidí. No tak, Patriku, pošli mu jednu fotku. A ty to děláš jako schválně, abych měl problémy? Patriku, už máš problémy, protože jsi už všem řekl o tom hackerovi. Patriku, ty jsi takovej hňup. Patriku, počítám do tří, nebo fotka, jedna... Dva. Tak jo, Dymo, chvilku, posílám. Dymo, radím ti jako chlap chlapovi, nedívej se. Pani, to je fakt Diana. No to se nebudu dívat. Wow, to je teda fotka. Dymo, ukaž mi to taky, chci to taky vidět. Tak co, Dymo, je Diana úžasná? Diana je úžasná. Patriku, až to Diana zjistí, tak jsi mrtvej. Proč jste si vůbec mysleli, že to je Diana? Diana vždycky nosí oblečení. Neukážu. O, podívej, celá banda je tu. Vypadají, že nás nevidí rádi. Diano, podívej, budou křičet radostí. Jo, hned jak zjistí novinky. Dýmo, neporovnávej to, to je Diana. Dobré lidi, všichni ticho. Tak lidi, s našema basketákama budeme pořádat party. Chápeme, že žárlíte a že jste naštvaný, ale jestli chcete, tak můžete přijít na tu party k našim basketbalistům. A mimochodem, Dýmo, můžeš taky přijít. Možná si tam konečně najdeš nějakou holku a přestaneš za mnou dolejzat. A Arte, ty pojď sem, mám pro tebe překvapení v druhém patře. Bože, ti basketbalisti si nějak dovolujou. Dýmo, nechoď na jejich party, plánuji něco hroznýho. Ne, Dýmo, ty tam musíš jít. Víte vy co? Tak já tam půjdu. Já půjdu na tu party. Já tam půjdu taky a budu tančovat Lejlo. No dobře, tak jdem basketáci. A oblečte se nějak líp, vypadáte jak děcka. Jo, čau. Já přijdu, ale Diano, ty mi řekni, jsi to ty? Co? Dýmo, kde jsi vzal tu fotku? Oh my god, Dýmo, reálně, kde jsi vzal tu fotku? Diano, já to nechápu, ty jsi mu posílala takovýhle fotky? Diano, já bych měl otázku, co to je za fotky a komu si je posílala? Jo, Diano, komu si je posílala? Počkejte, můžu vám to vysvětlit. Chápete, že tohle byla jenom fotka na mém mobilu? Nikomu jsem to nechtěla posílat. Nechápu, co dělá u Dýmy.
Jano, ty jsi taky takový fotky posílal na tomu Šmoulovi? Arte, zbláznil ses? Jaký fotky? Jano, já to nechápu, o čem to mluvíš, jaký fotky? Tak víš co, Diano, já ty fotky pošlu tvojí mámě, ona se tě sama zeptá, komu si je poslala. Přestaň, Dýmo, nezahranuj do toho mojí mamku. Jo, bez mamky? No tak mi řekni pravdu. No pojď, Jano, ukaž mi telefon, možná tam máš taky tajný fotky. Diano, tak to nechápu, ty chodíš s náma a posíláš fotky nějakým klukům? Ne, to fakt není pravda. Je to vyfotoshopovaný. Dýma to udělal sám. Jano, ty se mnou taky chodíš a posíláš fotky nějakým klukům? Hej, brovasty, já nikomu neposílám fotky. Jsem vychovaná, ne jako ostatní. Tak Jano, ty seš tak proti mně? Chceš ukončit naše přátelství kvůli nějaký fotce? Jo, musíme si všechno ověřit. Jo, my nejsme lůzři. Nebudeme chodit s nějakýma holkama, co posílají jen tak někomu fotky. Smajlíku, zbláznil se, ty mi nevěříš? Jo, jdem si to objasnit. A Arte a Dýmo, s váma si to taky vyřídíme. Vidím, co se to tu děje. No a teď Dýma zjistí, jak moc mě miluje. Sakra, o čem to meleš? Patriku, seš v háji, teď vyjde pravda ven. Okruči, neříkej to nikomu. Tak a jsme u toho. Tak stačilo, a teď všichni uvidíte, že jsem fakt neposílala tu fotku nikomu. Diano, nelži, já ti nevěřím. No tak budeš. Diano, já ti nevěřím, ty ses úplně zkazila. Víš co, Dýmo, sklapni. Fotoeditor juniore. Teď uvidíte, jo, Dýmo, že mám pravdu. Tak ty první. Běž, Dýmo. Je smajlík s Dianou, aby byl více populární? Ne. Co? Proč ses zasmál smajlíku? Smajlíku, ty nám lžeš? Pravdu! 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 Já nejsem s Dianou, abych byl více populární. No tak tady to máte. No dobře, vyber si další. Smajlík, proč ses rozešel s Knopou? Jano, vždycky mě zajímalo, proč jste se rozešli. Protože tě miluju. A Knopu si nemiloval? Ona mě podvedla. Tak vytahuju já. Maruško, do koho jsi zamilovaná? Míši? Míši? No tak odpověz. Jo, čo, ty jsi psala ty otázky? Ne, Maruško, ne. Maruško, já to nepsala, opravdu. Kdo se ti teda líbí? Koho miluješ? No a do koho teda? Gríša? Míša? Ne. Koho teda miluješ? Julču. To nemyslíš vážně. No to vážně. Určitě. To ti tak uvěříme. Do jednoho kluka. Do jednoho kluka a jakýho? Otázka nebyla specifická. Maruško, vyber si další otázku. Jano, máš doopravdy ráda brovastie? No samozřejmě, milujeme naše basketbalisty, že jo, Jano? Samozřejmě, do toho Jano, vytahuj. Proč ho miluje? Protože má takový obočí. Tak já si ho vytetuju. Vybírám. Tak Lejlo, vykousneš se s Patrikem na té party? Ne, jak mu můžu dát pusu, když ho ani nemiluju? Pravdu, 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 pravdu. Jako pravdu? Nikdy, nikdy. Lejlo, co děláš? Patrik je smutnej. Jo, proč ho rozesmutňuješ? Nemáš srdce, Lejlo. To je strašný, žádný srdíčko. Diano, kdy se rozejdeš s basketákem Dýma? Hej! Dýmo! Co to je za otázku? Nikdy se s ním nerozejdu, s mým basketákem. Rozumíš? Pravdu, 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 pravdu. Ticho! Dýmo, nic ti není do mýho milostného života, už mám někoho jinýho. Rozuměl jsi, Dýmo? Dobře, Diano, tak vybírej. Jano, kolik kluků jsi měla? Pravdu, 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 pravdu. Brovasty je můj první a poslední. Pravdu, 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 pravdu. Ticho, jak může být první? A co Artem?
pravdu, pravdu, pravdu. Artem byl první, ale on bude poslední. Pravdu, pravdu, pravdu. Ticho, Jano, vem si papírek. Maruško, furt miluješ Dýmu? Jakýho? Pravdu, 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 pravdu. Ne, nemiluju ho. Ne? Láska vyprchala. Maruško, řekni nám, miluješ Míšu? Ne. Pravdu, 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 pravdu. Jučo, věříš všem svým kamarádům? Jo. Pravdu, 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 pravdu. Bože lidi, však vám věřím, říkám vám všechno. Pravdu, pravdu, pravdu. Já vám říkám všechno, nic neskrývám. Já nic neskrývám. Co třeba pravdu? Opravdu nic neskrývám. Teď nám neříkáš pravdu. Brovasty. S kým půjdeš na tu party? S Janou. Pravdu, pravdu, pravdu. Brovasty, kdo je ta Vika? Vika a Knopa jsou v minulosti, teďka vás milujem. Jo. Do toho vytáhni si otázku. Arte z desatége, chceš zpátky k Janě? Jo, chci a moc. Pravdu, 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 pravdu. Jo, chci a moc. Arte, Arte. Smiley, co si o mě myslíš? To je od Zuzi. Ty jsi z naší školy? Myslím si o to dobrý věci. Pravdu, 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 pravdu. Já nevím, já ji moc neznám, ale je v pohodě. Pravdu, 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 pravdu. Patriku, viděl jsem tu fotku, kde si dáváš pusu se Zuzou. Je to Photoshop. Je to Photoshop. Pravdu, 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 pravdu. Je to Photoshop. Je to Photoshop? Jo. Jo lidi, tohle je celý lež. Tak Patriku, vybírej. Počkejte, Smajku, proč se slíbal za školou? A je tam napsané s kým? Jo. Kde to bylo? Víš, co je tu napsaný? S jakou Juliou. S jakou Juliou? Pravdu, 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 pravdu. To napsal určitě Dima, však on mě nenávidí, on napsal tu blbost. Ale to už bylo hodně dávno. Proč je na mě tolik otázek? Diano, co bude na té party zajímavé? Pravdu, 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 pravdu. Co to má společného se mnou? Proč je to otázka na mě? Pozvala jsi nás, tak se tě ptáme. Přestaňte, sklapněte!
No, tak začneme s... No, co jste říkali? Už nevím. Každopádně, není to moje party, jak to mám vědět, co tam bude? Vlastně, jestli mi zkazíte náladu, tak nikdo nejdete, jasný? Diano, tak vytahuj. Keve? Kdo je Julia? To je ta s tím Kirillem? To je ta, která se líbila s Kirillem za školou? Kdo je Kirill? Ano, opravdu miluješ tlustý obočí? Taková otázka už byla, ale opravdu miluji brovastie. Pusu! Julčo, s kým ses objímala včera na motorce? Pravdu, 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 pravdu. Byl to můj brácha, já mám bráchu. Diano, budeš se mnou? PS, tvůj Dima. Diano, budeš se mnou? PS, tvůj Dima. Ne, Dimo, naše cesty se před měsícem rozešly a už se zpátky nevrátěj, promiň. Pravdu, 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 pravdu. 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 Co? Já řekla pravdu. No tak si vyber otázku. To není můj problém. Maruško z 10G, přijdeš s nějakým basketákem na tu party? Jo, přijdu. Přijdeš? Jo. A s kým? S Míšou? S Julčou. Julčo, ty jdeš na tu party? Jasně, že jdu. Diana, co plánuješ dělat na té party? Kdo, já? Možná Jana? Ne, Diana. Diana, jo? Co plánuju? Plánuju poslouchat hudbu a bavit se Smilíkem. Miluješ Patrika? Ne. Pravdu, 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 pravdu. Lejlo, proč to děláš? Nikdy ho nebudu milovat. A proč si u Patrika přijmula Valentínku? Viděla jsi tu Valentínku? On tě tak miloval. Udělal jí vlastníma rukama. Lejlo, sklapni. Lejlo, proč ignoruješ Patrika? Život, to se prostě stává. Pravdu, pravdu, pravdu. Jako pravdu, to je všechno. Arte, kdo se ti líbí? Artem z 9A. Pravdu, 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 pravdu. Nikoho. Mně se nikdo nelíbí. Šušká se, že miluješ nějakou Sašu. Jo, co nám na to řekneš? Ne. To je můj kamarád Saša. Vy se s ním zkamarádíte. Ne, kamarád, kamarád. Vyber si otázku. Diano, komu si posílala ty fotky? Od Smilíka. Nikomu jsem nic neposílala. Lidi, chtěla jsem vám to říct.
Nikomu jsem nic neposílala a ta fotka nevím, co dělala na Dýmově mobilu. Dýmo, mimochodem, co dělala na tvém mobilu? Kde jsi sehnal? Byla jenom na mém telefonu. Ale ta fotka se nemohla dostat jen tak z tvýho telefonu. Diano, možná tě hackli. No tak Diano, vybírej. Tak, Artes 10G, jdeš na tu party kvůli Janě nebo kvůli ostatním holkám? Kvůli ostatních holek. Pravdu, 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 pravdu. Je to pravda, s Janou jsem skončil, má tlustý obočí, už se nám cesty rozdělily. Že se nám rozdělily cesty. No tak vytahuj. Smajlíku, budeš mít ostatní kluky na party? Jo, budou tam, moji další kámoši z basketu. A Jura tam bude? Jo, oni přijdou, Jura Čapa a Roma jsou moji kámoši. Tvůj brocho hraje taky basket? Jo, prý jo. Tak lidi, došly otázky. Tak rychle. Lidi, doufám, že jste pochopili, že jsem nikomu neposílala svoje fotky a že můj mobil byl hacknutý. Jediný, co můžu udělat, je, že si udělám nový heslo. Hodně pevný a dobrý. Aby mě nikdo nehackl znova. Nejen ty, Diano, ale všichni. Jo, vytvořte si pevný a silný hesla. Lidi, jestli se vám líbilo tohle video, dejte nám lajky, odběr a vytvořte si silný hesla, ať vás nikdo nehackne. Ahoj! Ahoj! Nastavte si dobrý heslo, ať vás nikdo nehackne. A Diano, řeknu ti pravdu. Patrik tě hacknul. Já už to neudělám. Patriku, to jsi byl ty? Jen si počkej! Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. Cause I got problems on problems on problems on problems on problems on problems. I solve them, I run through the money.